Čau, já jsem puberta, to je obezita, tohle jsou News from the Street. První lík Galaxy S8 je venku, displej přes celou přední část a zmizel nápis Samsung. To je fail, ty vole. Lala Land dostal cenu místo Moonlightu. There's a mistake. Moonlight, you guys won best picture. Moonlight won. Come on, this is not a joke. This is not a joke, I'm afraid they read the wrong thing. Nezničitelná legenda je zpátky. Píčo. NASA dala šancu internetu pomenovať 7 nových planét, zatiaľ si vyhráva Joey, Ross, Chandler, Monika, Rachel, Phoebe a Janice. O môj bože! Bieluha sa objevila na tejto svatební fotce a vypadá to úplne tak, jak kdyby si tam sami pozvali. 400 miliónová vila nad Prahou je na predaj. Výhoda je, že má basketbalové ihrisko, to sa oplatí. Zrebný a Frlajs posílají video o tom, jak balit, nebo možná spíš nebalit holky. Místama je to možná trošku vtipný. Můžem ti zobrat drink? Nicki Minaj a Future natočají klip, kde? To je vraj tajné. Want a bite into this? Volkswagen teasuje jejich nový automobil Arteon. iPhone 7 v novém update dostává funkci Dimenia, alebo je to nějaká nová aplikace? Že by nám Kelly něco teasoval? Prý je to top secret. Turisti zabili rumom známé plavajúce prasiatka z Bahám. Vegetariánky po rokoch ochutnajú meso, netváre sa zrovna nadšenie. Is that enough of a taste? Tono Suchota, a.k.a. Tono Temnota. Ja s tým s démonmi a Ghost Rider. Mimo. Píše to za mňa môj Ghost Rider. Život. Mlieko je rozliate. Hovoria nere už nad ním a pí to pivo. Pokračovanie hry Shadow of Mordor sa odhaluje. Jednotka je super, odporúčam sa zahrať. The great deceiver has returned to Middle-earth to rebuild his armies, to rule all. Další trailer na Auta 3 odhaluje více z návratu McQueena na trať. You can't turn back the clock, kid. But you can wind it up again. Kanyeho starý freestyle z roku 2000 sa objavil na nete. So classless, grabbing asses. How would you do a nerd bitch with glasses? Pimp nigga never spend no dough on a booty. I wish I would take this fat hoe to the movies. Plus posílá audio mix ze své show Easy Season 5. Film Kong Skull Island vydává final trailer. Takový to, když máš dis s Drakem, ale jakmile ti zahraju tvoji oblíbenou písničku, všechno jde stranou. Turisti zabili Romem z... Romem. No tam ho tam hodili a co jste s ním urobili? Zjedli. Nic jsme s ním urobili, co my jsme s ním dělali? Všechny odkazy na tyto novinky najdete na našem webu.